Takže čau lidi, tu je Sebastian Uhlar uměleckým jménem samozřejmě, jak by ne, a vítám vás u 8. dílu z naší gameplay série na hru Call of Duty Modern Warfare, samozřejmě jedničky. Jo, vím, asi tak už je to skoro 2 měsíce, nebo možná už to je 2 měsíce, já to už ani nepočítám, to bylo naposledy, co jsem vydal nějaký gameplay. Důvod je takový, že prostě nemám fakt jako toho času moc nazbyt, takže se snažím opravdu obětovat nejvíc času tomu, abych vlastně natáčel a tak dále, ale jakoby víte, jak to je. Člověk má nějaké pověstnosti, člověk má prostě nějaké koníčky a tak dále a těm koníčkům se někdy nevěnuje, jelikož prostě má ty povinnosti a mají jich někdy tolik, že prostě mu jde hlava kolem, ale myslím si jako, že by to úplně tak mělo jít naprosto v pořádku. Takže od toho posledního rage už jsem se konečně poučil a vím konečně, kam mám jakoby jít. Takže se podíváme. Je to vlastně jsme v aktu 2, což znamená, že jsme tak zhruba v polovině vlastně té Call of Duty Modern Warfare. Což je jako, jo, a pak tam je ještě epilog vlastně, což je jenom jedna mise. Ale to už je takový jenom doplňující. Takže myslím, že můžeme jakoby jít na to, ne? Tady jsme byli a čeká nás teda poslední vlastně mise z toho aktu 2. Jo, já si dodám na rekruita, vole, protože ten poslední rage, vole, tak to byl jakože docela masakr. Ale jinak jako v klidu, jinak myslím si jakože jsme to docela zvládali dobře. Teda až na ten limitovaný díl, teda. Ten ani původně vyjít jakože neměl, okej? Okay? Jakoby původně se mělo jednat o omyl, původně vůbec ten díl neměl ani vít. To mělo být jenom takové, prostě že jsem to natočil a pak jsem ho měl jakoby vlastně teoreticky vzato smazat. Akorát jsem se rozhodl, že abych vám ukázal něco tak trošku více legračnějšího, něco více zajímavějšího. Jsem se rozhodl vlastně, že to na ten YouTube dám. Akorát jakoby limitovaný díl. Nebo jako já jsem to nazval limitovaným dílem, ale on tam není časově omezený, on tam bude stále. Jako prostě součást, ale je to prostě samostatný speciální rage díl. Tak jo. Myslím, že teďkom se na to můžeme vrhnout úplně v pohodě. Tak jak jsem to měl původně v plánu. Což znamená bez rage. Bez jakéhokoliv zabludění, protože předtím už jsem zjistil, jako v čem jsem dělal chybu. Dělal jsem chybu v tom, že vlastně jsem neodbočil, kde jsem měl odbočit, ale to asi nějak nevadí. Každopádně, dneska tu jsme od toho, abych tu chybu napravil, protože sakra, jako fakt, jako tohle, to co jsem udělal, to opravdu ještě jednou říkám, že jsem neměl v plánu. Protože vím, že někteří jako, neříkám, že by mi tam psal někdo, jako ještě mi zatím na to nikdo neodpověděl, aspoň myslím teda. Ale jako, já si myslím, že spoustu lidí by fakt jakoby zajímalo to, proč vlastně jsem to na ten YouTube dal, ale bylo to opravdu jenom tak jako, prakticky jsem sám sebe vyhecoval, ok? Jsem jakoby sám sebe vyhecoval a to, že tam dám prostě něco, co tam být ani nemělo, ok? Jako, měla to být taková zkouška, jenom, jestli se to video chytí, ale jako jo, mělo to docela solidní ozvěnu, co si teda pamatuju, to mělo docela jako solidní výsledky, tohle, to, ale, to všecko, ne, není, dobré. Mělo to jako opravdu takový výsledek, že fakt jako hodnocení, tyhle, palec nahoru, což mi docela jako fakt překvapovalo. No nic, ale konec už o tom, co se stalo, teďkom jsme tu od toho, co se stane. Ale teďkom opravdu, teďkom to je jako bych viděl prostě do budoucnosti od těch pár 17 minut, nebo jak dlouhé to bylo. Jako bych viděl do budoucnosti, což znamená, že už teoreticky vím, co tam bude. Samozřejmě víme to všichni, ale nevíme, jak to dopadlo. Kam vlastně utekl a co se s ním stalo. Dneska tu jsme od toho, abychom si to řekli. Popravdě.
Cože? Hej. Už zase tu jsou čorky, zase mi pokradli ty vole. Tak vůbec nechci. Tak. To se mi líbí víc, to je... Hodně. Snajperky, to je moje. Nebo odstřelovací pušky, no. Tak tam máme gaze opět. Tady opět. Woodland vzor, což mám. Ano, tohle taky mám. Ale zatím to je ještě v klidu. Zatím je to v klidu, úplně v pohodě. Už přijel za KRF. Na toho nesmíme střílet. Na toho bastarda vzadu možná, jo. Ale ještě bychom neměli po něm teoreticky střílet. Protože ho máme. Jo, máme teoreticky zneškodník, nebo zneškodnit, nebo teoreticky spacifikovat, ale nestřílet. Nestřílet po něm, můžeme po těch zmrdech okolo střílet. Cože to byl gaz? Gaz chtipnul? Dal se mi ten, nebo gaz chtipnul, vole? On tam stál, ne gaz, a teraz tam je na zemi, on vypadal jako by fakt chtipnul, do prdele. Jo, to je náš. Tyba, já v tom mám teď zmatek, kdo je náš a kdo ne. A už jede na naši věž. Už do ní a prál. Já si ještě přebiju. Než spadnu, prostě si přebiju, ty vole, jak šéf. Ještě zbraň, ty vole, než spadnu na zem. Tak jo. Jdeme na Honna Zakrajeva. No, Zakrajevova syna, teda. A já asi teoreticky se taky jmenuje Zakrajev. Jo, vlastně jmenuje se Zakrajev, ale v... Počkat, Vasil? Vladislav? Já nevím. Já fakt nevím. No, jdeme na to. Nebudeme se zdržovat, nebudeme se ani omezovat. A jdeme na něj. Na ně! No tak, OK. Tak ještě ne. Ještě to není tak napínavé, že by tu bylo vole... Charge! Oj, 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 oj. Pojebaný pes. Knife na tebe, hovado. Tak. Down boy. OK. Charge! O, tam je. A my ho nesmíme zastřelit, to je... To je opravdu, ty vole, hovno. Takový ten pocit, když prostě běžíte za nějakým hulibrkem, vole, a nesmíte ho zastřelit. Oni mi, vole, botě nesmím zastřelit a já musím trefit tady tyhle zmrdy, vole. Tebe totiž nesmím střelit, takže, bacha. Uněte, uněte mi z cesty, dámy a pánové, uněte. Bum, bum, bum. Bum, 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 tak, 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 to je ončo, trošku si tu proběhneme, tady ten areál. A da, jsme na prohlídce, ty vole. Úplně jak na prohlídce, prostě si to proběhneme, jako bychom tu už někdy byli. Deja vu, jako bych už tady někdy byl, uj. To byl dobrý odhod, to byl dobrý. Oj, pes, čokl, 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 počkej, on ho nechal a běžel na mě. Děláš si ze mě prdel, vole. O, už můžeme běžet, super, nice. Tak a tady, vole, jsem měl odbočit, tu jsem měl odbočit, minule. A já prostě ne, já jsem neodbočil, vole, já jsem si zahrál na frajera, prostě víte co, jakože ten největší boss, ten největší pán, prostě jsem byl úplně bum bum bum, nabuchaný frajer, vole, ne, já jsem tam prostě nemohl odbočit, vole. Já jsem prostě neodbočil, já jsem běžel, vole, prostě rovně proti tomu BVPčku pojebanému, které mě tam potom sejmulo. A já jsem se rageoval, jak chci, vole, že to nejde projet, vole, tady tohle kolo. No a taky, že ne. O, MP5ka, počkej, mi dochází na boje, takže si... jsem skoro až nucen si tu MP5ku vzebrat. Sice já mám MP5ku jakože v airsoftové podobě doma, ale... To není ona. Já jsem ji měl... Vlastně, nebo já ji mám ještě, s tlumičem. Akorát tak trošku... Oh, to nebylo krása, to byla krása. Prostě jenom, jedna kulka do hlavičky a je pojem prostě. Je taková ta dorážka, víte co, jenom tak fatality, vlčš. Chuňák, kdo po mě furt šije, vole. Joha, prcek nahoře, prcek, vole. Jsem chtěl říct jako hajzl nahoře, ale já jsem řekl prcek, proč jsem řekl prcek. Oj. Jako to nejsou čoklové, tak je to zatím v pohodě, ok? Zatím to je v pohodě. It's okay. Ej! No, on do mě vyšije polovinu zásobníku a vlastně mu na jednu ránu, prostě to je... Dobře, tak tady tenhle jsem se netrefil na první ránu, nevadí. Ne. Nebo jo? Je to to, co si myslím, že to je, nebo to není to, co si myslím, že to není? Nebo možná jo? Jo, tam je zabarikadované to jedno okno. Přes ten kulomet se budeme hořko těžko dostávat.
Ale jo, ok, se o něho postaral vrtulníček. Vrtulníček se o něho postaral. O, tady leží přímo kulomet jako dělaný. Ale nejde, cože? To je, počkej, to je kulomet, který nejde zebrat? To jako spadl odsaď sem a přistal přímo na nožky a přímo jenom na ty nožky spadl, ok, really? Man, ty vole, to je prostě kulomet verze 2025. Man, takový kulomet se bude vyrábět v roce, aha, dobře. Takové kulomety prostě ještě neexistují, ale prostě, kdyby se vyráběly, tak úplně jako všechny firmy ostatní by si museli jít zavrábat, protože tenhle kulomet by neměl konkurenci. Počkej, já jsem myslel, že gaz chcipnul. A jak to, že už nemá na sobě ten teroristický, vole, nějaký hábit, vole, ten... O, počkat, brokovnička, viděl jsem brokovnici. Sice mám rád snajperky, ale teďkom do baraku, snajperku, really. Jako okej, kdybychom byli na airsoftu, tak potom možná, ale jelikož nejsme na airsoftu, tak do baraku, snajperku, ne. No ani tak, jako moc ne, ale... Když prostě nemáte jinou zbraň po ruce, tak co vám jiného zbývá, že jo? Prostě musíte zebrat v potaz prostě, že ta sniperka je vaše jediná zbraň, kterou máte k dispozici a která je jedna z takových těch nejlepších, ale brokovnička je prostě taková, to je taková dumerinovská záležitost. Kňa, to musím nějak obejít, že bych skočil dolů, ne. A tam tu jsme přišli, ne? Nebo hovno? Ne, počkej. Jo, Opět moje zazračné oči, které vidí všechnu díru. Všechny díry teda? Všechny díry? Nebo já nevím. Aha, ten byl náš, super, nice. Už se dostáváme trošku výše. Tohle, ten to má jako docela prdelí, vole, ten zakryl si jen prostě, ten si tu proběhne, ten barák úplně jak nic, zase tu... O, už se zdala. Aha, měřte pořád na něho, o, ať vám nezdrhne, vole. Měříme na něho, brokovníci, vole, jo, dobře. To by šlo. Tak, prajci. Pacifikuju, jo? Ty vole! Výborně. Takže já jsem se tu celou dobu sral, abych zjistil, že on se odpálí. Jo, a to, že jsem ho nemohl předtím zastřelit, tak... Jo, úplně, vole, určitě nám tady tohle, ta nahaněčka, vole, přes celé tohle kolo určitě nám pomohla. Jo, zjistit nějaké informace od něho, určitě, yes. Jsme se dozvěděli zajímavého. Dozvěděli jsme se, že se odpálil a to je všechno. To jsme určitě potřebovali vědět, že je o jednoho míň. Opět tady máme zobrazený Pripyat, Černobyl. To mě těší, i když u toho jsme se docela dost nasrali, ano. Moje krev. Další vyřazený a zbývá poslední, ty vole. Ze čtyř, ty vole, zbývá poslední, prostě to je... Kdyby byly čtyři akty, ok, ale oni tu jsou tři, takže... Jo, my jsme v jenom aktu zabili prakticky dva. Oj, ježišmarja. Jaderné střely. No to mě poser. Soup McTravish. Mydlo McTravish, nebo polívka McTravish, já si teraz nejsem jistý, jestli mydlo nebo polívka. Pan polívka, hehehe. No, sice mydlo, ok, ale pan polívka, hehehe. Tak já. Opět jsme v Rusku. Kde je Grix? Nemám tušení. Jo, to znamená, jo, něco mi říká, že mi tady toho Grixe. To je takový ten, víte co, ten černoch prostě s tím kulometem, já mám takové tušení, že mi ho půjdou zachránit. Oj, kontakt front. Jo, kontakt, jo takhle, já si myslím, že se mohl schovat, že to bude nějaký stealth, ale ne. Protože prostě přijede jeep a měl mi rozstřílet ty vole. Pěně na sračky. O, tam už chodí s baterkama, bacha na ně. Se schválně schovám, vole. Enemy inside. Schválně takhle přikrčím, se schovám, jestli to bude fungovat, vole. Takový ten stealthík, víte co.
Aha, dobře, takže ani Startík tady nemůžeme podporovat, protože prostě Price si řekne, vole, tohle není Call of Duty, tohle je Doom, vole, postřílíme je všechny na jednou, žádný stealth, vole, na to serem. Dobře, takže asi Price se naučil moji strategii, ty vole. Price si strašně oblíbil moji strategii, prostě dumář, vole. Úplně vezme granátomet a už si to valí, prostě tak. Dem, víte co, počkáme, až se dovede. Tak jo, odevří to, gas. Přidej ten plyn, dělej. Aha, tak ne, Price. Jo, aha, my tu jsme čtyři, jo, myslím, že jsme tři. Že tu je jenom Price a gas, ale on tu je ještě nějaký čtvrtý nepodstatný. Když to takhle řeknu. No počkej, kdo to vlastně je? Jo, je to čtvrtý nepodstatný. O co to tady máme? To bude delikatesa. No, spíš pro Price než pro mě. Ty vole, jak mu to tam vrazil ten knife do toho krku jenom. Aha, jako, jo, je to rychlá smrt, ale... trošku to asi muselo zaštípat. Halo, otevřete ty dveře, nebo musíme... Jo, my musíme ještě nahoru, jo? Okej. Okay. Ty vole, no počkej, tak tohle granátomet asi ne, když tu... Když si tu tak chrápe. Pojď. Knife. Juhu! Ty vole, ten výraz teraz, jak se to seklo. Do prdele. Aha, to je gaz. Sorry. Se omlouvám, ale tohle si beru, vole. Co? Tož gaz, vole, jako... Co si mi tu provedl, vole? Tak to ne, jako, v žádném případě, vole, neexistuje, vole, bium. Čo, vole, nasrát a rozmazat, nemůžu si brát brokovníci, prostě vás tu takhle profíštím tady tím. Tak děláte si prdel, vole. Já jsem ho dvakrát netrefil, nebo jsem ho trefil a mu to nic neudělal. Na, nebudeme se zbytečně rageovat. Pojď. Počkej, jako to si ten druhý to zase nevšiml, no konečně, hura. Všiml si toho, naštěstí, chlapec je chytrý. BOOM! Tohle jsem potřeboval udělat. Nejspíš. Na parchanty. Ano? Je někdo doma? Je někdo doma. Ještě jo. Přebíjíme. Podíváme se, tady. Tady není. No, říkám, tady není, ale. Roger dead. Copy dead. Same dead. Keep it quiet. A já nevím, co všechno. Ještě máme jakože 13 minut čas. Teoreticky. Soap. Tiu! Ah! Aha, jo, dobré, to je jenom ta střela, jak proletěla tím, tou hlavou. Já myslím, že to je mozek, ty vole. Jako, au. To by bylo docela, au. Huhu. To by docela bolelo, kdyby to byl mozeček, ale... Aha, on tam je někdo další. No, se stihl zpamatovat, tak je po něm, vole. No mě co připomíná, vole. Já na airsoftu? Jo. A do prdele, mačky to večko, dělej. Hej ty vole, proč jsem mi tam ani neukazoval to? Jo, já jsem zmačkal večko, vole, když jsem mi to tam ani ne... Ježišmarja, ty do prdele, vole. Víte co, vole. Price mě naučil novou strategii, vole. Serem na to, boom, vole, tu má, vole. Boom. Jsem úplně mimo, prostě. Si k němu přijdu, vole, přikrčený. Já ani nechápu, vole, jak jsem se k němu dostal. Boom, čokl, vole. Šup, knife, druhý knife, třetí knife, vole, pes V. Do prdele zás, vole, tož, teda jsem mačko, ježišmarja, ty vole. Čoklí by mě serete, vole, no nevadí. Uděláme to precizně a potichu. Okej, okay, pokusíme se ostat, pokud mi to Price zase ne, nějak ne pojebe, ne skurví, nebo jak bych to měl nazvat. Kaje, tu je ten druhý. Okej. Okay. Tu vykuřuje, tak bum, hlava. A teraz se pokusím, vole, si mu tady tohodle, jo, on si toho, a už si ho všiml, dobré, okej. Okay. Ale měli bychom to mít z krku, okej, okay? Neměli by tady vyběhnout ti čokli. Neměli by, a taky že ne. Wow. To se mi ještě nestalo, ale okej. Okay. Že by jako ti čokli tady nevyběhli, ty vole. Co zajímavé, jako. Ale okej, no. Tady to nějak proběhneme, vole, tady těma chodbama. Okej,
Máme jít nahoru nebo kaj máme jít? To vypadá, že... Jo, nahoru. Kam jinam, že jo? Zase barák se skodama, tak zase nahoru, prostě jako bys to nevěděl, bro. Počkej, tady ale nic není, ne? Jo, tady jsou dveře, sorry. Tak pojďme, otevíráme to. Get ready to breach. Get ready to bitch. Ne, asi by nešlo. No, tak jdeme, ne? Breach. Jo, aha, jo, já musím taky. Jo, jo. Pojď, boom. Go, go, go. Go, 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 go. Jo, tu je Griggs. O, kulomet, kulomet, kulomet. Cut the Griggs. Čup. Co to je? Hotovo, můžu si vzít svůj kulomet, bro? Ne, říkáš, že ne? Tak sorry, no. Bych ti dal tu M4, ale... Nebo M16, co to je vlastně? Já jsem zapomněl, jestli to... Jako M16 a M4, vole, to jsou dvě zbraně, které se mi strašně jako kurevsky pletou. Jako fakt, že jo, ale... Já furt nemůžu přijít na to, jaký je mezi nima rozdíl, jakože takhle, okej? Okay? Jako fakt na to... Jo, to je M4 A1. Tak jdeme. Pricey, ved nás, nebo ne, máme se vést sami. Jo, to je to, to bude to husté. Co to je? Enemy helicopters. Jo. Tak si pojďme lehnout někde do kroví. A počkáme, až helikoptery proletí. Move. Tak movujem to. Kaj jsme? Tu jsme. Hohoho. Tak. Jdeme odpálit. Trošku větší. Tady je tuhle tu. Věcičku, trošku větší, no ale jako v pohodě, já myslím, že je to dobrý nápad. Soap, do it, just do it! Boom. A už si to letí, už to valí dolů. Už to valí dolů. No, pojď, utrhni se, ano, to je ono čo, a padej. Uj. Dobře, a co nám teďkom tohle pomohlo? Tak, zjistili jsme, že je to bez elektřiny. To místečko. Když se na to podíváme, aha, my nemáme daleko. Tak ten byl dobrý vtip, to bylo dobrý. Jdeme, jdeme, jdeme. Pojď, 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 pojď. Už asi na nás někdo přišel, nebo tady někdo už střílel. Ale jako v pohodě, ještě máme čas, 8 minutek. No, spíš 7. Tak pojďme. O! Oh. To je ten, ole! Já vím, co to je. Už jsem někde viděl. Ale kde? Se teraz ne... Jo, Percy Jackson! Tam to bylo, to byla taková ta izolepa, co když se označilo, tak ta věc většinou to označená tou izolepou, tak u nás to zmizlo. Ne, tady náš kolega, Gaz, vole, má něco podobného. Akorát to má ve spray, ty vole. Samo třeba mizící látky ve spray. Ne, to by asi nešlo, ale to by neprošlo takový název, takový titul. O, Dragunov tady máme. O, ale já se vrhnu brokádu, brokáda prostě. Brokáda is my heart broken. Co to, já nevím, prostě je to můj úplně srdeční nebo srdcová. Srdcová záležitost jako stejně jako u Duma, protože prostě v Dumoví je brokovnice základ, pokud nemáte brokovnici, tak nejste Dumař. A to nezmíním dvojhlavňovou, myslím i normální pumpovačku prostě. Když máte pumpovačku na blízku, tak jste prostě největší pán, vole, můžete klíně, vole, samom prostě proti celé teroristické organizaci jenom z brokovnici a nikdo vás nezastaví, prostě jste nesmrtelní. Asi takhle, vám to názorně ukážu, prostě boom, brokovnice, boom, jsem nesmrtelný, víte co. Víš to prostě jako boom, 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 boom a brokovnice prostě. RPG helicopters, prostě tohle je dumařský styl hraní Call of Duty. Brokovnice do ruky, i když dobře, to přebíjení, půl bíry, ale máte brokovnice a prostě si jedete jako šéfové úplně. Až na to, že prakticky je tady trošku více dělí na přátel, ale myslím, že to nijak moc extrémně nevadí. Myslím, že pokud máte brokovnici do baráku a bráníte
jednu budovu z pěti. Tak stále jste na tom ještě moc dobře, nebo až příliš dobře? Ale jo, to půjde. To půjde. Koho tady ještě máme? Jo, my tady máme ještě kolegy ve vedlejší budově. Tady máme ještě pár kolegů. Trošku tu odpálíme tady. Ou, co to bylo, ty vole? Co to bylo do prdele? Můžete mi do prdele říct, co to teďkom bylo? To bylo RPGčko nebo co do prdele? Jo, tam je typek vole s RPGčkem, ne? Hej, co ti jebe? No hází granáty nebo RPGčka střílí do prdele, granát! Ale jo, dobré, přežil jsem to. Viděl jsem, kde je, ale nechtěl jsem mi to odhazovat. Risk je zisk. Krásná hlavička. Jenom s red dotem, ale jo, krásná. I přesto byla krásná hlava. Když málo kdo má krásnou hlavu. To je něco, prdele, co to je. Já už ani nevím, co melu, ty vole, pate přes daté a... Vůbec nepobereš, prostě. Nepobereš prostě, co tady za farám. Vůbec. Jako... Upřímně řečeno, ani já někdy nechápu, co právě jakože... Říkám za nesmysly, ok? Jako doslova... Prostě já někdy řeknu takový nesmysl, vole. Který nedává smysl. A jako jo, hlavně, že je všechno v pohodě, hlavně, že to... To prdele, vole, tady zase budou nervy, ale... Jako jo, já myslím, že pokud si uložím tady tohle, tak počkej, proč jsme šli nahoru, když ten jak jsme šli dolů. No, to je jedno. Se to mohlo dobnout rychleji, ale to nevadí. O, pozor. To prdele! O, to je ta moje MP5. Tak tu si beru. It's my MP5. It's my MP5. Oj. Bum. Au. Do prdele, hoši, uklidněte se, vole, kolik máte těch RPGček na skladu, do prdele, vole. Mě jako docela zajímalo, že těch RPGček tady mají přehnaně moc. Prostě na to, že to je Call of Duty 4, tak to je... Už je to je takový futuristický nesmysl. No dobře, ještě tak futuristický nesmysl to není, ok, protože já mám ještě Modern Warfare rád, ale... beru brokovnici, vole, a jdeme na Dumařinu. Dumařina, vole, nový žánr prostě. Dumařina. Takový pojem, že prostě... Dumařský útok přímo. Ou, do prdele, tak toho jsem si nevšim, sorry. Jsem si nevšim. Ale jo, myslím, že by to... Myslím, že za chvíli to půjde. Ou, jako půjde... Co by rup? Projedeme během... Nevím, za jak dlouho je konec tohohle kola, to nevím. Ale možná, že stíhneme, obě dvě. Jakoby... No, jenom už máme, že jo. Ou, co to do prdele bylo? To byl můj, nebo co, co to byl, ty vole? Já si teda nebyl úplně tak dvakrát jistý. Aha, barrel. Barrels of fun. Což mě naprosto těší. Aj, vylezl. Ne, opět. Vylezl typek, vole, s patentem na plynovou masku, ze kterou se může kouřit. Nebo přes kterou se můžou dýmit doutníky. Doutníčky. Krásné. Patentovaná maska. Ruských teroristů. A co tady máme? Co tady máme? Kde je ten parkan, co na mě předtím vyběhl? Game saved. No, myslím jako, že jo, to bychom... Teoreticky, jestli půjdeme tímhle tempem do prdele. No, jestli půjdeme tímhle tempem, tak bychom to možná měli teoreticky stihnout do konce. Ok, oje. Tam odpadl trošku Jo, to bychom... Já myslím, že bychom to měli stihnout, ale... Risk je zisk? Oj, granát. Aha, on je hnedka u mě do prd... Nic lidi, vole. Myslím, že jsme došli docela daleko. Takže... Tady tuhle část a to kolo potom. Kde se máme sejít s druhou skupinou. Tak myslím, že můžeme dohrát asi v příštím epizodě. Takže pokud se vám tohle video líbilo, nebo spíš v příštím díle, dobře, ok, v příštím díle, než epizodě, ok, pardon, v devátém, ok. Takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte hodit like, na dislike srte, i když jsou taky fajn, ale v pohodě. Napište určitě nějaký super komentář a pokud jste tady nový, nezapomeňte odebírat. Já se s vámi pro tento díl loučím a u devátého dílu Call of Duty Modern Warfare nazdar.